Čau. Nedávno som organizoval prvý československý bridge turnaj, ktorého víťazom sa stal Drago. Po turnaji sme sa rozhodli, že si dáme proti sebe jednu hru. Nebudem nič ďalej zdržovať a enjoy. Drago, chceš ten duel? Je 20:43. Hráme od 5. Môžeme. Dáme ho teda? Pokud chceš. No poď. Ale... Dáme si Shaolin. Potom nejaký duely. Ale predpokladám, že to prohra. Ať mi klidne napíše, ať mi tak nebuď tady nebo... Good luck, Drago. Good luck. Třepu jako malý psíček, ale... To jsem nejak mohl myslet. Čau. Čau, jak se klačil? Drago, to neklačuje bohužel, ale přestože jsi svor, tak si myslíš, že to klačnul. Kde jsi? Drago se bohužel zablokuje při vlastním bypass. Já mám strašně zlý bridge. Není vůbec milé. Drago se zase po druhé blokuje a toto nevypadá vůbec dobře. Drago má trošku větší výhodu v tom, že je rychlejší, ale Svortex si naopak staví bridge, který mu pomůže kantrovat Drago. Ježiš, to proč jsem urobil? Drago to obskakuje. A Drago je tam dole u kvíte, kde to není vůbec hezké. Ale Vortex krásně defenduje. Známý Hypixel Defender. To jsem docela zahral. Toto PvPčko vyhraje Drago. Jak jinak? Že jak jinak? Ale Vortex se zase krásně defenduje, Drago neměl ponětí, že byl tam nahoře. Úžasná práce nohou. Jak jsi to prežil? Kamo, kritika dával jsem. Vypadá to, že budeme muset SSovat. Jak jsem ti mohl dát 7 HP, ty vole? A Drago misuje svůj look a potom i misuje svůj hit. A Vortex krásně defendí zase. Vortex umírá. Nevíme, co se tu děje. Dobrý. A... Vypadá to, že Svortex vyhrál, protože Draga to bugovalo do bloku, ale nic si z toho nedělejte, fanoušci Draga. A on je tu. Svortex se snažil krásně to málem klačnul. Tu čo jsem ti dal zajít? Vypadá. Kámo, viděl jsi ten hit? Ano. To by som nedal, kdyby som chcel, kámo. Toto si nemá robiť. Drago to probíhá, ale vůbec mu to nevychází a čoukuje to hrozně. Ty vole. A toto je 2-0. Myslíte si, že si Drago dělá ze srandu ze streamera, nebo opravdu je streamer tak dobrý a Drago proti němu nemá nejmenší šanci? Kamušak, je to čoukujem. Drago poprvé prohrál PvP, nyní už je to podruhé. Drago dělá strašné hlouposti, protože mluví a snaží se přitom hrát. To jak jsem dal hit? Přes bloky jsem tě chtěl říct. Zničil jsem ten blok. Pěkné. Pěkné. A Drago jde na wing, ale jde zpátky. Jde na wing, jde zpátky. Uvidíme, co udělá. A Drago se snaží bowboostnout, ale nevíde mu to. Jak se možná si bowboostovat na SG, bráško? Svortex padá za ním. Ty máš toto? Krásná práce meče. To bylo úžasné zahrané. Kde jsi? Svortex nevěděl, jak ho zabil. já jsem se chcel splifnout. Vypadá to, že Drago bude bokem. Ale streamer ho nenechá. Ale Drago dává krásný look a potom skáče. Kámo, ja sa tu úplne snažím a ty tu proste pritom rozprávaš. Ty sa tu úplne so mnou zahrávaš. Zapadlo si do toho, prečo? To som mohol to keby som netrafil. To tak, keby som trafil práve že. Snažím sa komentovať. Tak, niekto musí komentovať, když už streamer nemôže.
To si prežil? A tak to vyhrávam. Jistý. Aha. Som sa chcel nabejtiť. Ja som vedel, že to prehrám. Ja som ťa len chcel nabejtiť, aby si to vojdol. Drago je mentálne dosť vyspelý na to, aby nepadal a neskákal na... Tak som... Starcovi lži. Drago zase skáče dolu. Zvortex sa nevytrafí do díry. Zvortex ale propadáva. Na to, že má přítelkyni, tak se neumí trfit do díry. To je opravdu hrozné, dámy a pánové. A Draga to buguje, ale krásně zablokoval. Bylo ti to úplně zbytočné, ale jakože wow, pěkně. Mě to tam zabugovalo, když jsem se tam, jako když jsem to chtěl doběhnout, že jo. Krásný hit ze strany streamera, opravdu nádherně vyhrál to PvPčko. Ale bohužel se tady bugne a nevíde mu to. Bohužel. To by se mohlo vrát, ne? Už ne. A bohužel umírá. Bohudík, ne? Ty máš být na straně streamera. Dobrý. Takže streamer kope. Ty kokos. Zapomněl, že v Minecraftu se hlavně hituje mečem. Ne, Drago, to tam nerob. Drago ho bohužel... A vypadá to, že to bude... A som myslel, Drago, ty kokos, tak hodoríte. Bohužel, fakt krásne nalákal. Wow. Pravdu, i přesto, že fandíme streamerovi, tak toto bylo opravdu fakt úžasné ze strany Draga. Jakožto výherce turné. Každého. A ten blok sa nezničil. Drago se naštěstí nestihne healnout. Ty kokos. Tam mám ghost block, to už viem. Dobre, to si dobre zahral. A Drago padá, naštěstí. Aha, to sa dal klačnúť. Bohužel, Cvortex padá. Neviem, či tam bolo vidieť, ja som natočil hlavu, keď som sa chcel otočiť do toho. Ty vole, prehytávaš ma strašne. Kde si? Jak to nebol hit? A bohužel Cvortex nestihne hitnout drag a je to ve stavu 4-2. Dokáže to vrátit streamer jako to dokázal vrátit Drago? Dozvíte se. Ale sledujte stream. Streamer trošku spanikařil. Bylo vidět, že tam byl celkem nejistý. Snažil se Draga podkopat, ale nevyšel, ale pak mu dává krásné kombo. Opravdu krásné kombo ze strany streamera, to bylo... Ano, bohužel dostává hit od Draga. Jak nemilé. To asi má padnout. Vypadá to, že tu máme nějaké accusatění. Asi se dostaneme do stavu. A je to výhra. Dobrá hra, Drago. Bavilo ma to. To hraní nebo to komentování? Celkovo, celá tato hra. GG, gratulám k výhre. Gratulám k výhre turnaj. Ďakujem. No a pokiaľ to bavilo aj teba, nezabudni dať like a odber a príď si zahrať do mojich ďalších turnajov. Zatiaľ čau.